Takže krásný dobrý podvečer, odpoledne, ráno. Nevím, kdy si nás pouštíte, milí zdravotníci. Myslím, že vlastně ani nemáte čas si nás pustit, ale možná aspoň chviličku najdete, protože ty písničky nahráváme přímo pro vás jako takový pozdrav či podporu, chcete-li, nevím, jestli vás to podpoří. Ale je to druhá písnička z toho projektíku, který jsme pro vás vymysleli, který se jmenuje Dueta pro svatou Anu. A dneska je tady se mnou Ivanka Vaňková. Dobrý den. Na klavír hraje Tomáš Zedek, na kytaru Ondra Nejs Chleb, na kontrabas Jarda Panuš. A už se všichni těšíme na ten slíbený koncertík, který bude, až tohle všechno skončí a kytičky zase rozkvetou a budeme si všichni moc zpívat, objímat se a tak podobně. Takže tady další písnička, druhá. Jen se děvče ptá, jestli těší tě ten dnešní svět, anebo chceš víc. Je tu něco, čemu kráčíš vstříc, ztrácím se. Přes všechno dobré, co zažívám, po změně toužím. I když se bojím, co přijít má. Jen se chlapče ptá, jestli nezmáhá tě být tak sám, anebo chceš víc. Zdráháš se to nahlas říct, ztrácím se. Přes všechno dobré, co zažívám, i já toužím. Jenom se bojím, co přijít má. Na dně nebýt s tebou žít a měl činát.